자, 우리 아프리카 민사코리카 민코리아. 아, 내가 내가 빠지게. 땡 이디어 떼어. 야, 또 내가 빠지고. 땡시 드라마인 루디. 다들 엘사. 아제네 사람 빠르다. Já myslela, že řekneš A. Já jsem to řekla. Já to někde slyšela. Znova. Takže hej, pokud se. Celý víkend. Jsi hrozná. Jsi tak krysa. Teda Elza. Já ti dám no. Jako a neboj, stejně to posadu, buď v klidu. Dopno, když to říkám, jsem to posadu. Táta mi tady čte, co mám napsaný na dveřích, já jsem si tam nalepila vstup zakázán a on to tady teď čte. Taky jsem mají zakázaný vstup. Do prdele! To fakt... Mámo, ne! Už já si jde takhle málo, tak já to vždycky nějak musím podělat, protože to by nebyl Jennifer Pandahu. Aniž, to je tady postižený medvěd. Asi. No nic. Takže. Tak první detaily. Takže. Byl prděle, fakt už ale. No. Pak teda. Jako do prděle. Kurva. Auto. Zasraný auto, kurva. Ty vole, nech mi aspoň druhou medaili a jí odsaď ještě, kurva. Ne. Ty kundo. Moje. Ježišmarja, to budu muset vystřihnout. Kurde, kámo, kurde, že ještě, že mám zeslabený zvuk. Do píči. Ne, ona bude první s tím svinem. Do kámo, ne. Mine, tak to je moje největší životní selhání. No vole, třetí až do píči, vole. Ne, jak může vyhrát s finem, kámo, s takovým blbečkem. Kámo, já jsem mohla mít druhou, aspoň protože tu z New Hill Crest tu ještě nemám. No, takže abych konečně po tomhle dlouhém výstupu, který musím celý vypípat. To bude jenom, já to tam rovnou dám celý. Píp! Tak jedem, ještě se neodpojuji, ale. Já se neodpojuji, jsem debilní. Dobře. Já jakoby jedem se tady hezky projet, aby jsme byli takhle. Takže jedem si tady naším. Ty vole, víš jak ty teď klušeš, ty jedeš normálně, víš co myslím, no to je jedno. Jedem si tady naším klusíčkem a jedem tady si zaflexit. Jo, jedem jim ukázat, kde je tady pánem. Hezky jako na prýčku, aby jsme si zaflexili. Protože přece my jsme tady z té stáje úplně nejlepší, samozřejmě. Jo! Ty vole, jak si něco dneska natočíme? No takže jedeme dneska na výšku. A to je no. Potřebujeme působit jak ty profesionální youtuberky, že jo, Star Stable, takže ti budeme říkat Ela, já jsem Jennifer. No, Elza, drží mě. Tyba, to je jméno. Jestli se sem zařadí, já jí nakopnu toho koně. Sežrala bych to, ten mikrofon pomalu, tak musí, jo, jsi přijmula, dobrý. No já jsem přijmula, já jsem profesionál. Profesionál, úplnej. Počkej, jak to děláte? Tvůj kuň to neumí. Nemusím, počkej. Tady cíkánka Jennifer, vyvěštím vám vaši. Kámo, jak jsem vám minule věštila ty karty, ne? Tak já mám na tom balíčku lihovkou napsaný Jolandiny věštické karty a mám to tady pořád. Ty budeš pod mostem. Tam patří i nějaká první láska, úplně všichni víme, o kom mluvila, to bylo v té době, kdy se mi líbil, jak jsme mu říkali? Muffin? Jo, tenhle ten, už vím.
Ano, tak já úplně jenom... Ty vole!